Sváteční atmosféra, dobré jídlo a pití, hudba k poslechu i tanci, pouťové atrakce, to všechno jste našli, pokud jste se tuto květnovou sobotu zastavili v Hlince. Obecní slavnosti tu mají již svou několikaletou tradici. Dnes občané Hlinky navíc slaví 755 let od první písemné zmínky o své obci. Oslava výročí se neobejde bez dárků. Každý občan Hlinky dostal jako dárek od obecního úřadu poukázku na pouťové atrakce. Výborný nápad, navíc skvěle zorganizovaný, ocenili děti i rodiče. A užít si oslavu to znamená hlavně sejít se s přáteli a známými ze širokého okolí. Slavnost nebo pouť, to je samozřejmě také jídlo a pití. Co se týká výběru pokrmů, tady v Hlince si určitě každý najde tu svoji oblíbenou dobrotu. Vyhlášené jsou hlinecké koláče a bramboráky. Milovníci masa ocení kuřecí stejky, klobásy nebo makrely. K létu patří dozajista míchané nápoje. Alko i nealko vám tady namíchají během minuty. Také milovníci zlatavého moku nepřijdou zkrátka. Na stánku se čepuje holba, ryzí pivo z hor, a v hospůdce na baru můžete ochutnat Radegast nebo Zubra. Vážení hosté, vážení přátelé, vážení spoluobčané současní a doufám, že i budoucí, dovolte, aby jsme zahájili dnešní oslavy 755 let obce. Před 5 lety jsme tady oslavovali 750 let a byla to taky krásná velká sláva. Já doufám, že se nám to podaří. Ti, co jsou tady nastoupení, prosím vás, pod podiem, jsou tady záměrně a své schválně, protože jsem je zavolal. To jsou ti, co dřeli na tom, aby se to tady všechno podařilo, aby jsme to pro vás nachystali, aby všechno fungovalo. Je to naše zlaté zastupitelstvo, takže ti, co mají klobouky, kromě paní Hebnarové, takže to jsou zastupitele. A ano, zatleskejte jim, protože bez nich by to opravdu nešlo. Schválně vám je tady představuju, protože děvčata, které jsou v krojích, mají na starosti tady nějaké technické zázemí, mají tady na starosti občerstvení, mají na starosti to, abyste se tady cítili dobře. Takže opravdu, vážení, cokoliv vám bude chybět, cokoliv zjistíte, že nefunguje nebo je něco špatně, každý, kdo má na hlavě klobouk, je tady od toho, ne aby s tím kloboukem machroval, ale aby pracoval. Takže se na něj můžete obrátit, Tome, dej si klobou, budeš pracovat. Takže se na něj můžete obrátit a oni budou cvrkat tak, aby vy jste byli spokojeni, abyste odcházeli z té Hlinky zase s dobrým dojmem a s dobrým pocitem, že se to v té Hlince podařilo. Já si to hrozně moc přeji a proto to tady proto vždycky pro vás děláme. Já to nebudu moc roztahovat, protože máme už teda půlhodinové zpoždění. Půlhodinové zpoždění bylo záměrné, protože se nám zatovlali ještě další kapely, někde se k nám nemůžou dostat z Olomouce, mají nějaké technické problémy, takže až by ta Kolečkářová a Mina mi budou hrát trošku později, ale to nevadí. Takže já chci zahájit dnešní oslavy. A jako první kapela, která vystoupí, jsou tito borci po pravé straně, po pravé ruce, kteří hráli na gastrofestivalu a hráli nádherně, hráli úplně fantasticky a to, co tam předvedli, tak jsem říkal, to musíme v Hlince mít, to musíme taky tady zažít, takže Akus Trio zahájí dnešní oslavy, potom bude pokračovat další, doufám, pecka, Paperček a jedeme dál. Takže vážení, přeji vám krásné odpoledne. Pršet nebude, jo? Bude trošku foukat, pršet nebude. Občerstvení nachystané, stejky, makrely, no prostě na co si vzpomenete. Pivo máme v hospodě, máme tam Radegast, máme tam ještě Zubra, jinak venku čepujeme holbu. A ještě důležitá informace, prosím vás, toalety nejsou jenom ty tojtojky,
Můžete chodit do restaurace, jsou tam splachovací samozřejmě záchody, takže na toalety můžete i do restaurace. Tak já vám přeji příjemný zážitek, buďte věrní Hlince, děkujeme za návštěvu a ještě jednou zatleskejte tady těm statečným, co jsou pode mnou, opravdu si to zaslouží. Dřeli. Hlinko, ahoj! A Ivan Hlinka je od vás tady? Ne, ale... Ale škoda, že? Kdyby ještě žil, tak bych chtěl být tak, jo. Má čestné občanství, ale... Takže děkujeme za nádherné přivítání. Vy jste orientovaní na to, že kdo má klobouk, tak vám pomůže. Kdyby se vám naše hudba nelíbila, nehažte rajčata po nás, dejte to do nějakého klobouku, my to pak odvezem a uděláme si z toho lečo. První píseň, kapela Akustrio z Ostravy, hlavně nemlčet. Pohodová hudba ostravské skupiny Akustrio přímo vybízí k malému zavzpomínání, jak se tu před 5 lety slavilo 750 let obce. Pokáč tu tehdy vystupoval jako neúplně známý zpěvák a muzikant, kostel svatého Valentýna se chystal na svoji zásadní proměnu a tam, kde nyní stojí stany pro návštěvníky a autodrom, byla velká schátralá stodola. Před 5 lety byly kolotoče a skákací hrady rozloženy o kus dál v prostorách u hasičské zbrojnice. Na letošní slavnosti návštěvníci poprvé cestou z parkoviště obdivovali zrekonstruovanou sochu rytíře a parčík, kterým získal novou podobu také střed obce. Cizí nebo známý, nespoléhej na modlení, pro blupe všichni buďme domů, pokozme utrpení, věrně jsme mluví komu, kdo mlčí, ten čistý není, není. Teď to vím, pro něho jsem hvězda, teď to pochopil, že se mu to nezdá, jo pána výhada. Paradiadadam, pam pam, pam pam padadam. Kurde synci, to jsem stupal, s fotbalem je amen. Je to jasné, tady padnula kosa na kámen. Že jsem místo kadeřníka zájezdy nekupil. Včil je jasné, že jsem v lásce k Marii otupil. Včil je jasné, že jsem v lásce k Marii otupil. Jo, teď to vy. Pro něho jsem hvězda, teď uchopil, že se mu to nezdá. Jo, paradiadam. Poučení z bajky plyne, pamatujte všetci, když velkou věc plánujete, tak se nesmí šetřit. To pak strašná situace zbytečně nám vzniká, proto svojí robě nikdy neplať kadeřníka, proto svojí robě nikdy neplať kadeřníka. Pádádadam, pak je lásky konec, pádádiadam, a zazvoní nám zvonec, jo pam pam pádádam, radši být bezdomovec, pádádiadam, než fotbalový pitomec. Takže každý občan z Hlinky má možnost si pětkrát zajezdit na kolotoči nebo na autodromu. Výborné koláčky, Markové, moc mi chutnají. I manželce, děkujem. Dobrý den, já vás vítám zase po 2 letech, kdy nám to dovolil koronavir. A zase blbneme v Hlince, zase řádíme a jedni z největších věc, které tady se předvedou, je kapela Paper Jack. To jsme my, nazdar zdar. Ahoj. Čau. Jsme tady poprvé a doufám, že ne naposled. Zatím to tady je hezký, hodně hezký. Řekni. Je to moc hezký. Že to je hezký. Nádhera. Že jo, Choze? Zázemí vynikající. Úžasný. A já počasí. Přeje.
Já jenom dodám jako starosta, protože musím být ukecaný samozřejmě. V Hlince hrají jak hvězdy, tak i začínající hvězdy. Pamatujme na to, že Pokáč tady začínal a co je dneska z něho a tak dále. Takže prosím vás. Tak dík. O této kapele, o této kapele. Ještě uslyšíme. Nazdar. Slízni to. Vážení návštěvníci, dovolte, abych ještě pronesl pár slov, pár vět. Já vám chci poděkovat za to, že jste přišli v tak hojném počtu. Já chci poděkovat za to, že držíte s tou naší malou Hlinkou, i když ne vždycky to s náma je úplně perfektní a ne vždycky se nám daří. Tato oslava má takový podtext. Hlinka buduje, tančí a zpívá. My si zatím stojíme, my si myslíme, že opravdu budujeme a tančíme a zpíváme, že to nám jde dobře, ale že opravdu se snažíme i budovat. Ti, co tady byli naposledy před 5 lety, tak asi vidí ten posun, co jsme tady dokázali, co se opravilo, které budovy. Tady tento kulturní areál taky nebyl. Dneska jsem hrozně rád, že sbírka, kterou jsme tady prováděli mezi vámi na dobudování toho kulturního areálu, že dopadla, jak dopadla, protože kasička je plná. A já vám slibuji jako starosta, že jestli tady se příště ještě setkáme po volbách příští rok, že ten areál bude zase ještě posunutý dál, že to zase bude ještě pěknější, že tady se nám už nebude prášit tak pod nohama, že zase vybudujeme něco nového. Snažíme se, co můžeme, ať vám se tady daří, ať vám se tady líbí. To je tak jenom na úvod, proč dneska probíhala ta sbírka a já bych chtěl poděkovat děvčatům, které tady mám po pravé ruce a oficiálně teda převzít plnou kasičku a moc vám poděkovat. Chci vám moc poděkovat za celou obec, že jste přispěli na tuto dobrou věc, aby jsme dobudovali tento areál. Děkuji vám. Zatleskejte si. Byli jste štědří. Je to můj spolužák ze základní školy, který dneska žije v Přerově a prostě je to můj kamarád Petr Turanec, který tady prostě z Hlinky vzešel a mimo jiné dneska tady stojí jako autor knihy, která se prodává u vstupného. Je tady jako autor toho, co tady dneska vám chce říct, takže já mu předám na minutku slovo, aby řekl, proč ta kniha, jak vznikla a za jakým účelem. Takže dobrý den, přeji příjemnou zábavu. Chtěl bych Marcelovi poděkovat, že mi dovolil tady knížku zpropagovat. Kdo by měl zájem, je u vstupu, stojí 129 korun. Jsou to aforizmy
citáty a vznikly. Prostě jsem ležel doma měsíc na zádech, nic jsem nedělal, to jsem měl po operaci oči a tak nám proudí trošku ty myšlenky. Dával jsem je na Facebook, tam se uchytli, kamarádka mě dotlačila k tomu, aby šla knížka, takže knížka vyšla. Tato knížka, když se prodá, tak veškerý výtěžek z toho bude na pomoc Ukrajině, ale přímo do nemocnic ve válečné zóně. Mám tam dva kamarády, doktory, Ukrajince, kteří vlastně založili konto. Je to tady v tom stánku i prezentováno a veškeré peníze půjdou na nákup sanitek a zdravotnického materiálu. Takže kdo by měl zájem podpořit tímto stylem účelově přímo, tady to jde přímo do té válečné zóny, do nemocnic. A ještě bych chtěl poděkovat tomu frajerovi, který tady před 755 lety tuto obec založil a že byl chytrej. Chytrej v tom, že ji založil v tomto období květnovém a ne v zimě, protože toto by v zimě nemohlo fungovat. Děkuju moc. My v podstatě nevíme, kdy to bylo založené, protože to se jeden cirt, nějaký biskup opil a něco napsal o Hlince. Nicméně, děkuji Petrovi, fakt si to vážím, je to jeden ze štědrých taky sponzorů všech našich akcí, na Rytíře nám taky přispíval. Peťo, děkuji, že jsi ten patriot, že jsi ten Hlinčan, když tady už roky nebydlí. A já už to nebudu prodlužovat, protože jsme se tady přišli hlavně bavit. Takže znovu ahoj, znovu dobrý den. Malá zdravice zase z Hlinky. 755 let obce, super se to rozvíjí, lidi nás našli, mají nás rádi, zase se vrátili. Jsem za to šťastný jako starosta. A i když mám ještě triko z minulé kapely, tak musím vám představit nové hvězdy, novou kapelu, kterou určitě znáte, nebo aspoň o ně nejbližší době uslyšíte. Je to kapela Minami a to nejlepší prý nakonec. Kluci, je to tak? Doufejme, ano. No jak vidí kameru, tak stají hned čpe. Patří k vám vůbec? Co říct, jedeme dál? Já myslím, že to pěkně frčí, takže ještě jednou dobrý den, ještě jednou ahoj z Hlinky, kde to pokračuje pěkným tempem a myslím si, že mám velkou radost, že můžu tady představit do kamery Alžbětu Kolečkářovou. Všichni se na ní moc těšíme, všichni jsme rádi, že našla cestu k nám a že se nám podařilo i v Hlince sehnat zpěvačku tohoto formátu, takže já jsem rád, že je tady a doufám, že to lidem bude líbit a že ta Hlinka zase trošičku dál zase poroste a že se trošku zviditelníme. Takže Alžběta Kolečkářová u nás v Hlince. No já vás moc zdravím, já jsem si to přijela užít společně s kytaristou a doufám, že si to užijou i lidi. Takže ti, co jste tady byli, tak jsem moc ráda a vy, co jste tady nebyli, děláte velkou chybu. Takže doufám, že přijdete příště na další akci, protože tady chybíte. Nakonec nádherné počasí a nádherné místo, takže přijďte. On tady jsou Davida, mějte se krásně, moc vás zdravíme. Super, čau. Je tady se mnou David, který se mnou bude hrát na kytaru. Čau Davide, čau, jsme rádi, čau. Že tě máme. Ahoj Hlinko. Čau Hlinko, je to tak. Jdeme na to, dáme si andělský flám. Pane zvukař, dáme si andělský flám. Hej, no strážník andělů, má nad mou hlavou flám, když razím před směr velký svět, i když nevím, kudy kam. Mí andělé nade mnou dní bytka tu převrali a já zkouším mnohou novou šanci, no tak snad mě nespálí. Proč jen stát uprostřed stát? Lepší z ostudy kabát, než se furt bát. Nechci mít strach, nechci mít strach, to zbylo z nás, to zbylo z nás. Chce žít na tejdu, bez řečenů. Na, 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 na. Friday night, I won't be long, gotta do my nails and
kick up the leaves and the magic is lost. Because you had a bad day, you take your wound down, you sing a sad song, just turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. Máme poblahopřát paní babičce Václavíkové k životnímu jubileu a 35 let, dvakrát. A tímto jí za celou kapelu my nami přejeme jen to nej a nej do dalších let. A další píseň, kterou si dáme, se jmenuje Vteřiny. Thank you.
na splát. Když se vzpomínou, ponovi jedinou, chtěl bych zahrát trochu líp s podmínkou jedinou, že zdravé prominou, až se vrátí. Často se zemi kácí, postrádám rovinu, snad tečky nepostrácí. Ty časy pominou, budou-li jedinou, chtěl bych zahrát tu chulí s podmínkou jedinou, že jsme byli že jsme udělali aspoň trochu radost. Všichni mi říkají, že se na oblohu sáhnout nedá. Všichni mi říkají, že se ze dna hodně těžko zvedá. Já našel správný pocit přes všechny ty blbý keci. Přijmu všechny těžký role, nechci zůstat tady dole. Každý z nás někdy prožil všechny ty hrůzný chvíle. Každý z nás sobě nosí těžký zny a těžší cíle. Nedělám to proto, abych dostal všechny. Stačí mi ten pocit, v kterém dosáhnu co nejvíc. Ostatní nevnímám, chtěli mě na rukou nosit. Teď mě zkouší zakryt vám. Slavnostní ohňostroj oficiálně ukončil oslavy 755 let obce Hlinka. Za perfektní průběh celé akce patří velké poděkování organizátorům a všem, co se podíleli na tom, aby se tu lidé cítili jako doma. A co si přát na závěr? Abychom se tu všichni za 5 let zase ve zdraví sešli.